Mateřství je jako náruč, o které jste netušila, že je prázdná. Obětí tak něžné a přitom bezpečné. Okamžiky, kdy víte, že ve dvou jste nebyli úplní. Že teď je tu navždy někdo, komu chcete ukazovat svět a zároveň ho před ním chránit. I když roste, pořád je křehký a bezbraný. Klidný spánek je největší dar, který svým nejbližšími sobě můžete dopřát. Být mámou není vždy snadné, ale jsou to právě ty okamžiky absolutního štěstí, které se vám navždy obtisknou do srdce. Mimi Koncept s láskou pro naše děti.